Čus, já Asi toho Švedejka a dneska lidi tady máme něco takového trošičku jinačího, než jste na tomto kanále zvyklí. nedávnem jsem dostal do ruky tyhle ty dva telefony a měl jsem možnost asi celá měsíc je tak nějak testovat. No a dneska si o nich něco řekneme. Jedná se konkrétně o modely ze značky Honor, konkrétně o 9A a 9X Pro. Oba dva tyhle ty telefony jsou úplně totálně zbrusunový, momentálně před nám launchovali, měli svůj vlastní livestream a všechno možný. Mohli jste to třeba vidět i na mém Instagramu, kde jsem to všechno vlastně nějak vám i ukazoval a tak nějak týzoval na to, že budu dělat i nějaký to menší videjko o nich. No a dneska si oba dva telefony dopodrobna rozebereme a vlastně vám i řeknu, jak třeba stahovat různé nějaký aplikace, protože vlastně v těch, těch telefonech není Google. Nebo konkrétně jakoby Google aplikace, Google services tam v těchto těch mobilech nejsou. Takže vám dám takové menší tipy, jak si stahovat do mobilu cokoliv jiného, nějaký jako aplikace a podobně, pokud nemáte Google v mobilu. Začneme na začátek tímhletím mobilem 9X Pro. Já už ho tady mám krásně vyndaný a musím říct, že se mi celkově tenhle ten mobil hodně líbí. Nejenom už tímhletím vzhledem, kdy máte na zádech úplně krásný x který můžete vidět z různých jiných jakoby, pohledů, když na to krásně svítí třeba sluníčko nebo nějaký světlo. Ale vůbec celkově jak je prostě ten mobil provedený. Mobil je hned na potěžkání celkem docela těžký, protože je dělaný e, vlastně ze skla nebo z takového toho skloplastu, já osobně se v tom o tom moc nevyznám, ale už je hned na potěžkání celkem těžký, což z něho dělá takovou tu e, vyšší třídu. Protože co si budem, většina mobilů, který jsou dělaný z toho takového toho skla nebo z toho skloplastu, co se to teďko většinou teďko nějak, nějak plus minus dělá, tak už jsou dělaný, jakoby, že jsou to taková ta vyšší třída, co tak jako vy, protože já jsem mývával Samsung Galaxy S8, ten byl dělaný taky ze skla a to většinou, no co většinou, ten v té svý době byl prostě ta vyšší třída. Nicméně na zádech si zároveň i můžete všimnout, že ten telefon má tři kamery, což je celkem na dnešní dobu úplně normální. Většina mobilů už momentálně v této době má většinou 3 až 4 foťáky vzadu. Hlavní foťák je 48 megapixlový. Takový ten klasický, čím všim vlastně fotíte. Druhý foták je širokáč, který má 8 megapixelů. A třetí foták je 2 megapixelový, takový pomocný který vlastně vám jako ještě dopomáhá k tomu, aby byly ty fotky ještě daleko lepší. Zároveň vepředu, když si na to všimnete, tak si můžete všimnout, že tady není žádná kamera. To je vlastně z toho důvodu, že ten mobil má vysouvací přední kameru tady úplně totálně nahoře. Můžete si toho třeba všimnout momentálně uh, teďko, že vám tam vyjela krásná kvá kamerka. Ale co se mi opravdu líbí na tom mobilu, je to, že má v sobě úplně super výkonný čip. Kirin 810. S tímto tím čipem si budete schopni zahrát úplně totálně jakoukoliv hru na ty nejvyšší detaily, na ty nejvyšší FPSK a věřte mi, otestoval jsem to úplně totálně všechno. Fortnite a všechny možné věci jsem se na to pokoušel nastahovat a zahrát si to. Vlastně jinak všechny možné věci, co jsem na to nastahoval, tak šly úplně totálně krásně a plynule, což je úplně paráda. A vůbec celkově tato, ten telefon, co tak vím, tak je prej hlavně právě pro hráče, aby všechno šlo krásně plynule a nemuseli jste se prostě tady stresovat s tím, že proč sakra já mám u toho lagy, když prostě potřebuju být lepší, že jo. A zároveň s tím se pojí ještě jedna věc, která vlastně by vám mohla třeba jako udělat radost, což mi to třeba radost dělá. A to, je to, že tahle ten mobil má v sobě krásný chladící systém, úplně speciální, který proto vyvinuli. A tenhle ten chladící systém fakt funguje parádně. Teda tím tak přemýšlím, že vlastně nestalo se mi ani jednou, že by se mi ten telefon zahřál. vůbec celkově při čemkoliv v nějakém hraní se mi ani jednou nezahřál. Což je při dnešních jakoby, hrách docela jako krásný, jako nevýdaný. Jako já si pamatuju, prostě, když já jsem měl tu S8, tak ten se fakt jako zahřejval při jakýkoliv prostě hře a bylo to docela dost na Takže tohoto je pro mě takový jako dost dobrý, co se týče nějakého toho hraní, protože aspoň konečně se mi nepotějí u toho ruce, když máte prostě úplně to tady rozhavený telefon, anebo potom se nebojíte vlastně šáhnout vůbec na ten telefon, aby se vám třeba ta ruka na tom nezačala škvařit, že jo? Jako Mluvím fakt z vlastní zkušenosti. Jinak co se týče baterky, tenhle ten mobil má v sobě 4000 MAh baterku, což je na dnešní poměry celkem jako v pohodě a můžete s tím hrát docela dost dlouho, takže zase taky za mě fajn. No a teď, když si vlastně řeknete, že vlastně tenhle ten telefon má takovýhle parametry, tak si řeknete, hej, to musí stát takových klasických 20 tisíc, když prostě tam máte takovýhle věci v tom mobilu, nebo alespoň já bych si řekl, že takovýhle, jako, takovýhle mobil bude stát kolem 20 tisíc, jako klasický prostě nějaký vlajkový model. Ale ne, tohle to stojí asi 7 tisíc, tenhle mobil stojí asi 7 tisíc, já jsem celkem zíral. Teď jsem si to radši lidi ještě zkontroloval, ten mobil opravdu reálně stojí 7 tisíc. Přesně 7 tisíc. Já fakt bych nečekal, že za takovouhle cenu můžete získat takovýhle mobil. Je to fakt paráda. No, to bychom měli 9X Pro model a teď se koukneme na 9A, což už není takový ten mobil klasický, dělaný právě pro ty gamery, jako byl právě tam ten, ale to je takový ten klasický mobil, který vlastně prostě pro to normální užívání a vlastně má i nějaký ty funkce navíc. Já už to tady mám zase krásně taky vyndaný. Musím říct, že se mi hrozně líbí tady ta modrá barva. Vlastně je takový prostě krásně průzračný. Vypadá opravdu cool v tomhle. Na zadní straně se samozřejmě zase klasicky můžete všimnout, uh, zase foťáku, ano, má to zase samozřejmě triple kameru, jako 9X Pro. Hlavní foták je 13 megapixelový, kterým fotíte úplně totálně všechno, hned pod tím je 5 megapixelový širokáč, a hned zase pod tím je 2-megapixlová taková ta pomocná kamerka. Vepředu nemáte teda vysouvací kameru, jako u 9X Pro, ale máte tady klasický výřez vepředu, tady nahoře a má to teda, teda 16 megapixelů, což je prostě asi na dnešní dobu takový ten klasický standard. Display má velikost 6,3 palce, což je na dnešní dobu úplně taková pohodička, úplně krásně do ruky jde. A na zadní straně máte klasický otisk prstu, prostě úplně úplná klasika normálka, že jo. U z telefonu vlastně ten otisk prstů vlastně v dnešní době už jako je, že jo. Čím se ale ten mobil nejvíc vychloubá je tím, že to na to, jak je široký, právě jakoby jako jako ta jeho tloušťka, tak má v sobě 5000 megamperovou baterku, což je na dnešní poměry fakt hodně a celkem mě to dost překvapilo, jak tenhle ten telefon vydrží dlouho. Můžete na něm třeba 33 hodin volat jako nevím, kdo by to dělal, já bych to asi nedělal, abych asi s někým 33 hodin nevolal, a nebo třeba na něm můžete 35 hodin, až 35 hodin přehrávat jakýkoliv video, což mně přijde jako mega dobrý. Jako když momentálně třeba někam jedete a chcete prostě, tři, já třeba tomu třeba pojedete na dva dny úplně totálně někam do hajzlu, máte dvoudenní cestu, tak můžete celou dobu prostě na tom koukat na videa, a vlastně se vám to skoro nevybije. Což je mega hustý. Zároveň teda, ten mobil funguje jako nabíječka. Je to trošku zvláštní, ale jo, funguje jako nabíječka. Když vlastně budete potřebovat jakoukoliv, nevím, třeba jakýkoliv jiný mobil nabít, tak to prostě zapojíte do tohohle a ten mobil se začne chovat prostě jako nabíječka a začne vám nabíjet ten druhý mobil. Což je mega hustý, protože když si vezmete, že budu mít prostě uh, 9X Pro a i 9Ačko vedle sebe, na tom o tom budu hrát hry, a to budu využívat jako nabíječku, tak je to cool, ne? A další věc, čím se tohle ten mobil ještě vychlubá, je jeho cena. Tenhle ten mobil s tou šílenou nabíječkou a baterkou můžete dostat za 4000, což je fakt cool. Musím říct, že Honor se s těma dvěma mobilama fakt jako uh, vyšvihnul celkem vysoko, protože na to, jaký jsou, tak uh, za tu cenu fakt paráda. Na tuhle do další část se přesuneme úplně totálně kam jinam, tak do krásně mý pracovny, protože se mi mom by byla baterka v kameře, takže potřebuju prostě to krásně natočit úplně někdy jinde. Sláva, že jo, paráda. Jedinou nevýhodou těch, těch dvou telefonů je akorát bohužel to, že v nich není Google, jak jsem říkal úplně na začátku. Žádný aplikace od Google vám nebudou fungovat na těch dvou telefonech. A tím pádem si možná říkáte, jak sakra dostanu nějaký svoje oblíbené aplikace, které jsou jenom na Google Play, do tohohle mobilu. V těch obou dvou mobilech je v základu klasická aplikace, přes kterou si můžete prostě stahovat úplně všechny aplikace, která se jmenuje App Gallery což je prostě klasicky jako Google Play prostě pro tyhle ty mobily. Jednoduše v App Gallery si můžete prostě vyhledat jakoukoliv hru, třeba například Cut the Rope, mám celkem rád, že si tady prostě klasicky můžete stáhnout, dáte dole nainstalovat a během chviličky to máte. Takže funguje to prostě jako klasický Google Play. Vůbec celkové App Gallery bylo vytvořený asi za rok, což je strašně krátká doba na to vytvořit takovýhle úplně zajímavý obchod a vlastně přidávají se tam aplikace úplně každý týden jako už vlastně jakoby co se týče lokálního, lokální distribuce nebo nějaký tý klidně i zahraniční distribuce takže tady můžete třeba najít prostě klasický aplikace jakoby třeba Mapy a takhle prostě z, vlastně z Česka, což je paráda. No a pokud se ptáte, když tam nenajdu tu moji oblíbenou aplikaci, kterou prostě hrozně rád využívám, nebo nějakou oblíbenou hru, kterou prostě na tom nenajdu, protože furt samozřejmě na tomhle obchodě není všechno to, co je na tom Google Play. Tak jak to sáhnout? Z App Gallery si můžete stáhnout aplikaci, která se jmenuje More Apps nebo Petal Search, což ty dvě aplikace vám pomáhají v tom, abyste si mohli najít vaší vysněnou aplikaci nebo hru někde úplně jinde, kde se dá právě stáhnout. To tak ze zkušenosti vím, já jsem používal hlavně teda ten More Apps, tu aplikaci, protože přes tu jsem si nastahoval většinu her a nastahoval jsem si třeba i například Facebook, který Facebook nemůžete na tom najít, ale Facebook udělal třeba to, šel tomu právě kupředu, že si vlastně můžete z jejich vlastních stránek stáhnout vlastní aplikaci buď Messengeru, nebo i jenom Facebooku. A nově si můžete stáhnout Facebook i na More Apps aplikaci, protože tady rovnou dáte, že App Gallery a rovnou vás to přehodí na vlastně ty stránky toho Facebooku, takže si rovnou to můžete stáhnout a máte to hotový. Abych byl upřímný, většinu aplikací, co já používám, tak jsem si byl schopný na, ten na ty dva, oba dva mobily stáhnout. Problém je ale už jenom v tom, že jelikož já využívám Google, co se týče prostě svojí práce, jakože na YouTube a podobně, nebo například, když si prostě si kouknout na moje statistiky, na videa, tak nemůžu už tak nějak jako jednoduše se na to jít kouknout, protože tam ten Google prostě není. Například oficiální aplikace YouTube na tom, tom nefunguje. Musíte se prostě jenom klasicky jít prostě přes prohlížeč a koukat se na videa prostě přes prohlížeč. A ještě je možné, že můžete koukat na YouTube vlastně skrze More Apps Widget, což je vám dá tady ta lokace, kde vlastně si prostě jednoduše prostě tuknete na YouTube a automaticky se vám prostě otevře, což je prostě paráda. Takže, vlastně takhle jednoduše si můžete otevřít YouTube, i když nemáte vlastně aplikaci, ale otevře se vám automaticky. Možnost tu je, jak se koukat, ale je to už prostě takový méně příjemnější. Třeba pro mě, který jako prostě využívá YouTube jako svoji prostě práci a chci prostě vidět svoje statistiky, tak využívám většinou YouTube Studio aplikaci. Přes tuto aplikaci si můžete prostě zhlídnout vaše statistiky na videu a všechno možný. A bohužel tato aplikace nefunguje na těch mobilech, což je pro mě taková jako docela dost velká nevýhoda. Samozřejmě můžu si otevřít prostě prohlížeč, podívat se na své statistiky v prohlížeči, ale ta aplikace je to takový jednodušší. Nemusím prostě jít přes desítek různých stránek a prostě jen otevřu aplikace, je to vyřešený. Ale jde to tak či tak. Ve finále vám řeknu, jde spíš asi hlavně o to, jestli chcete zkusit žít bez Google. Jednoduše, protože pokud, pokud to chcete zkusit, tak vám tyhle ty dva mobily jednoduše doporučuju. Nebo hlavně, co tak jako za mě, protože co se týče gamera, tak vám doporučuju hlavně teda 9X Pro, protože jako to jeho chlazení a výkon toho čipu je prostě super. Ale pokud jste takový ty lidi, kteří prostě nechtějí jít jakoby nějak kupředu, nechtějí přejít na nějaký jiný aplikace, než prostě jenom ten Google, tak tenhle ten telefon asi pro vás nebude. Takže asi tak, to bude asi z dnešního videjka úplně totálně všechno a vlastně uvidíme se asi někdy příště, když tak třeba u nějaký zase jiný takovýhle podobný recenze. Tak jo, jde se zatím, čus.